Thank you.
Tohle nemají, nemají srovné, nalez to tady. Halo tady. Posuňte to, posuň to. Jirko, vylez. Výborně!
Máme první balón, první balón. Zdejme na špičky, jo? Na špičky, připrav se, hráč. Odsali se! Ujalo. Počkáme, Aleši. Zara, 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 zara
Tady! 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 T
si to zvlásím, pojďme na kolo! Ne, hej, mám to, ale. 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 Ne, hej, mám to, ale.
Pojďme prát, pojď něco udělat! Pojďme do gola!
Druhá minuta utkání, nastupující Vítul dochází ke střídání, odešel hráč číslo 11, tak to Petr, nastupuje hráč číslo 12, Kopar. Jdeme s tou střelou! Ale!
25. za utkání domácí Ústí rozdělil kartu na číslo 9 Bano Come on.
dopředu za utkání, domácí musel vyhrnout kartu ranní výpočet, to je krvácno. Vykvěte na rozhodčí, ty vole! Kam komu